Okolí brněnské arény se zahalilo do modročervených barev. Zrušení průvodu nebylo pro řadu fanoušků překážkou. Právě naopak. Tento rok dokonce zvládli pokořit i největší návštěvnost v dějinách arény. Zaplnili všech 7700 míst. Událost vyhrála i ocenění nejlepší sportovní zážitek podle Sport Alive Awards. Teraz sa nám daria veci, ktoré sa nedaria napríklad ani extraligovým týmom, čo je to napríklad počtom vypredaných miest a podobne. Takže dúfam, že sa nám to bude dariť akoby aj do budúcna, posúvať stále tú show, posúvať stále ten zážitok pre tých fanúšikov. Tá atmosféra je natolik specifická, že to tým klukom dokáže svázať ruce toho golmana, má proste betonové nohy a nejde sa dostať do toho zápasu, nejde sa do neho dostať. Souboj na ledě nesváděli jen hráči, ale i fanoušci. Mezi třetinami se zástupci obou univerzit utkávali tváří v tvář a snažili se urvat body pro svou alma mater. Za soutěžící mohli například v klasické táborové hře židličky, v závodu na tříkolkách či ve šplhu na pivní pyramidu. Oproti minulým derby se ale poněkud změnilo složení týmu HC Muny. Ostřílení matadoři totiž buď přestoupili do vyšší ligy či zahraničí, nebo své studium na univerzitě dokončili. Měli jste v týmu nějaké nováčky, byla na nich nějak poznat nervozita? Nových kluků tam máme poměrně dost. Jsem rád za toho, jak se začlenili do toho týmu. A samozřejmě je to pro ně první zápas před takovou návštěvou. Prvním dvěma třetinám jasně dominovala Masarička. Po druhé třetině byl tak stav 4-0. Jak hodnotíš dnešní atmosféru tady? Tak já si myslím, že atmosféra se povedla úplně skvěle, všichni si to užíváme, fandíme jak o život a hlavně vedem, že jo, 4-0 to už se nespamatuju, takže v pohodě. Takže naprosto spokojený s průběhem zápasu. Naprosto, jsem úplně v klidu, myslím, že vítězství je v kapse. Ve třetí třetině se ještě VUT snažilo utkání otočit. A co říkáte na průběh zápasu? No moc se nám nedaří, ale to nevadí, pro VUT všechno, budeme fandit až do konce. Takže věříte v dobrý konec ještě? Jo, to padne, třetí třetina je naše. To se však nepovedlo a konečné skóre se zastavilo na stavu 5-2 pro Masarykovu univerzitu. Odbytím konce třetí třetiny, ale zábava zdaleka nekončí. Těm, kterým zbývá alespoň ještě troška energie, tak jdou pokračovat sem na afterparty do Bobby Centra. Pro Muny TV Marian Schuster, Livia Lukáčová a Nikola Fuchsová.